Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dneska podíváme na román, je to román, není to román, na prózu Žalary od Květy Legátové. A zdravím na Patreon Adélu, která se to psala, ale usoudil jsem obecně, že tohle bude užitečný díl i pro ostatní, i pro nematuranty, protože Žalary, myslím, jsou takový celkem zvláštní úkaz v té současné české próze a prostě chce to něco říct a zároveň tenhle díl bude asi něco kratší, protože Žalary nemají de facto děj, nebo toho děje tam je tolik, že by stejně nemělo žádný smysl ho vyprávět, takže opět jako obvykle děj říkat nebudu, buď si to přečtěte. A výhoda je, že i pokud si to nečetli, tak aspoň nebudou žádné spoilery, že? Tak. Na Květa Legátová se narodila v roce 1919 a umřela v roce 2012, takže žila skoro 100 let. A zajímavé je, že ono se u ní často uvádělo nejdřív, že Žalary jsou její prvotina, přestože vyšly v roce 2002. A tak se mluvilo o tom, že vlastně 83letá autorka debituje až takhle pozdě, až na stará kolena. Myslím, že u paní, které je přes 80, to není nekorektně říct. Ale potom se postupně ukázalo, že ona vlastně publikuje už od 50. let. Jo, ona psala pod pseudonymem Věra Podhorná, Věra Podhorná. A ona vlastně debutovala už snad na gymnáziu. Psala především prózy nebo divadelní hry. Nebo spíš rozhlasové hry, takhle, rozhlasová dramata. A už třeba v roce 1957 publikovala nějakou povídku, nevím kterou, nečetl jsem to, ve sborníku Dokořán. Jo, Dokořán, jak napovídá název, protože Dokořán byla báseň Halasova, tak Dokořán to byla antologie textů vlastně začínajících brněnských básníků. Jo, a taky v 50. letech psala Legátová, a mimochodem i to jméno Květa Legátová je pseudonym. To je dvojitý pseudonym v jejím případě, tak už v 50. letech třeba publikovala v Hostu, že jo, v časopise. Nebo tenkrát se to jmenovalo Host do domu, že ten časopis pořád mění jména. Nejdřív to byl Host, pak do Host do domu, teď je to zase Host. Jo, a kromě toho napsala třeba i nějaký román pro dívky, nevím, samozřejmě jsem nečetl, ani se nechystám číst. Jo, napsala toho zkrátka spoustu, takže v případě Žalar se skutečně nejedná o debut. Tak. Zajímavé je, že ona si v podstatě v podobě Žalar, což je název vesnice, vytvořila takový vlastní mikrokosmos, to nevím, jestli jak můžu nazvat, prostě nějaký takový malý uzavřený prostor, ve kterém se odehrává vlastně řada jejich pros a nejenom nezbytně z knihy Žalary. Ona taky vydala samostatně novelu Josova Hanule, což mimochodem, pokud jste lídní maturanti, tak znáte asi film Žalary. A film Žalary není natočený podle knihy Žalary. Film Žalary je natočený právě podle novely Josova Hanule. Tohle samozřejmě klasický chyták učitelský. A já jsem si vždycky myslel, že tohle jsou jenom takové nějaké vtipy učitelské, ale tak jsem si četl rozhovor s Petrem A. Bílkem, což je profesor z Karlovy univerzity, a v tom rozhovoru právě říkal, že jim nějaký uchazeči o studium bohemistiky u přijímaček, jako když se je zeptali na Žalary, tak jim začali převyprávovat jako ten film, že hnedka poznali, samozřejmě, že to nečetli. Což nechápu, jak někdo může být tak hloupý, že se ani prostě, když už teda tu knihu nečetl, takže si nenajde aspoň nějaké shrnutí na internetu, ale no, to je jedno. Jo, ale proč o tom vlastně mluvím? Protože Josova Hanule, samostatná novela, ale opět ten Joza se vyskytuje i v Žalarech. Jo, ty postavy migrují mezi různými knížkami Legátové. A zároveň vydala i knížku kdysi dávno jménem Postavičky. Jo, a to jsou takové krátké glosy o dětech. Jo, a opět jsou to děti, které potkáváme jakoby v Žalarech. A opět zajímavá knížka vlastně v ní neplatí pravidla běžného světa. Jo, ty děti mají nějaký svůj vlastní svět, a který zároveň ale ti dospělí v jejich okolí normálně tolerují a akceptují. Jo, opět asi stojí za pozornost, i když spíš asi pro vysokoškoláky. Jo. Tak, mě napadla v souvislosti s knížkou Postavičky, mě napadlo přirovnání, které jako hapruje v mnoha ohledech, ale jestli znáte film Faunův labirint, tak ten funguje částečně na podobném principu. No, bych vás třeba nalákal i k téhleté knížce, pokud máte rádi Faunův labirint. A pokud ne, tak vás nemám rád, protože to je můj oblíbený film. No a teďka už teda ke knize Žalary, takže vyšla v roce 2002, přestože autorka na ní pracovala nějakých 40 let a dostala za ní státní cenu za literaturu.
což taky stojí za zmínku. A na začátku jsem říkal, že nevím, jestli to je román, jestli to tak můžu nazvat. Jožilar je cyklus povídek možná. Je to 8 povídek, každá z nich má jinou hlavní postavu, ale ty postavy z těch povídek se prolínají a odehrává se to v jednotném prostoru. Jo. A zároveň ve výsledku nám to dotváří takovou jako koláž, jo, ze které pak pochopíme, jak je celá ta vesnice uspořádaná. Jo, je to, myslím, že beskydská vesnice, jestli se nepletu. Takže si nejsem úplně jistý, jestli to mám nazvat tu knihu jako cyklusem povídek nebo nějakým kolážovým románem, kdo ví. No a co se týče toho místa, kde se to odehrává, těch Želar, tak tady opět se jako nabízí v první řadě srovnání, nebo těch srovnání se nabízí spousta, ale první, co mě napadlo, byly Žítkovské bohyně od Tučkové. Kde pokud znáte Žítkovské bohyně, tak tam dochází k témuž, co v Želarech. Totiž, že se to odehrává v relativně moderním prostoru, jo, na konci první republiky, nebo v případě Žítkovských bohyní i o něco později. Ale zároveň to je prostor, kde se zároveň ještě střetávají nějaké ty staré pohanské tradice s tou moderní dobou. No, což je celkem zajímavé. Samozřejmě v Želarech úplně chybí nějaká ta detektivní zápletka ze současnosti. Jo. Takže to srovnání s Tučkovou taky není úplně vhodné. Ale ten prostor, a i se to odehrává, myslím, v podobné lokalitě. Jo. A ještě jako k tomu nějakému vlivu pohanství. Jo, v Želarech pořád v tom prostoru má velký vliv nějaké lidové tradice, pohanské zvyky. A přestože tam samozřejmě hraje velkou roli i křesťanství, nějaké křesťanské zvyky a všechny možné křesťanské svátky, tak pořád ještě ta pravidla jsou spíš fakt jako pohanská. Že tam, už jsem zmiňoval ty lidové pověry, že a i vlastně nějaká ta nepsaná pravidla toho společenství jsou prostě ve stylu oko za oko, zub za zub. Že? Což taky není úplně křesťanské. A třeba velice vlastně úctyhodná postava, nebo jak se to řekne, v té vesnici je babka kořenářka. Což opět je celkem v kontrastu s tím, že tam vstupují i jako nějaké zásadní aspekty moderního prostoru. Nějaký tam inženýr tam žije a učitel, taky vysokoškolsky vzdělaný člověk. Jo. Takže to je opět střed nějakých dvou zvláštních světů. Zároveň, co mi třeba přišlo jako nepatřičné, ale to je spíš mojí neznalostí, tak se tam třeba objevují vlastně i metafory s vlkodlakem. Jo. Já fakt nejsem odborník na vlkodlaka, a samozřejmě vím, že se objevuje ve všech kulturách nezávisle na sobě takový podobný motiv, že už v antické kultuře máme vlkodlaka. Ale osobně si nejsem jistý, že pro nějakou českou, ať už náboženskou, nebo lidovou tradici by byl typický vlkodlak. Jo, ale opravte mi, pokud se pletu. Já vůbec nejsem odborník na folkloristiku, jo, vůbec neznám české legendy nějaké moc, takže nevím, ale i tohle tam působilo jaksi nepatřičně. A nepatřičně neznamená, že to je špatně, jo, to naopak dělá tu knihu zajímavější. Zároveň v té vesnici vlastně veškeré jako výdobytky civilizace, nebo jak to mám říct, ať už jsou to nějaké ty doly, anebo nějaké prostředky mechanické, vynálezy, tak to tam působí opět jako nepřátelsky. Že na to pohlížejí pomalu jak na nějaké zlé duchy, jo, nebo na nějaké temné, nevím, hosty z jiného světa, které tam v těch Želarech nechtějí. A opět v kontrastu s tím, třeba ale kultura dobová tam proniká celkem jako přirozeně. Jo, padají tam jména jako Vrchlický, Bezruč, to je v pořádku, že jo. Ale dokonce třeba i Voskovec s Verichem se objevují v Želarech. Jako ne, že by oni tam vystupovali, ale odkazy na ně. Jo, což je zajímavé, že v takovéhle jakoby částečně pohanské vesnici mají zájem o avantgardní dramatiky, že, své doby. Opět nepatřičné, ale zajímavé. A už jsem teda zmiňoval, že vlastně Legátová na té knižce pracovala skoro polovinu života. Jo, a přestože je vydala v roce 2002, tak samozřejmě v ní nejsou žádné stopy nějakého postmodernismu nebo čehokoliv podobného. Ta kniha rozhodně jako odpovídá moderně básnické, ale vůbec neodpovídá duchu doby, ve které vyšla. A když jsem teda zmiňoval Tučkovou, tak o ní jsem mluvil spíš v souvislosti s tím zvláštním prostorem té vesnice. Jo, ale mnohem vhodnější by bylo srovnání s autory, jako byl František Křelina třeba. Jo, ruralistický autor, aspoň v první fázi své tvorby. Jo, ruralismus to právě znamená důraz na tu rodnou zem a na vesnici a částečně i na religiozitu. Ale úplně očividná mě přijde paralela s dílem Jana Čepa. Opět doufám, že Čepa jste se učili na středních školách, protože to je takový opomíjený autor, přestože to nezaslouží. A Čep ve svých povídkách dělá to též, co Legátová. Jo?
ty povídky, oni opět mají sjednocený prostor. Skoro všechny se odehrávají někde v okolí Olomouce, kolem Litovle, tuším. A zároveň opět i mezi knihami různými čepovými nám migrují postavy. Buď různé postavy se objevují pod stejným jménem, nebo stejné postavy pod jinými jmény, nebo naopak dělá Čep to, že vezme nějaké jméno postavy, ale dá jí nové charakteristiky. No. Tohle všechno je stejné. Velice podobné jsou i další motivy, které nacházíme u Čepa i u Legátové. U Jana Čepa, především teda v prvotině jeho Dvojí domov, tak tam hraje zásadní roli jednak dětský svět, ale především ten motiv vlastně prvního setkání dítěte ze smrtí. Ať už je to u Čepa hnedka první povídka jeho Domek, myslím se to jmenuje, kdy tam ten chlapec malý se podívá na to nekonečné modré nebe a najednou na ní spadne celá ta tíha lidské existence. A nebo to může být i velice naturalistické setkání ze smrtí. U Čepa opět povídka František, myslím se to jmenuje, tak malý kluk jde nakoupit a cestou domů se utopí v rybníce, že až ve chvíli, kdy se topí, tak opět to představuje nějaké to dětské setkání ze smrtí. A samozřejmě motiv smrti opět zcela zásadní u Legátové. Ale na rozdíl od Čepa, což byl především křesťanský básník, u Čepa přece jenom ta smrt je nahlížená spíš z teologického pohledu, zatímco u Legátové opět tam vidím spíš nějaké stopy těch klasických přírodních náboženství. Nějaká ta věčná... Mě prostě napadlo svoje recyklace, já se omlouvám, co je lepší. Nějaký věčný koloběh života a smrti. Jo, že v Želárech, když někdo umře, tak prostě, no jo, tak to chodí, že jo. Někdo, lidi umírají a lidi se rodí. A no, opět důležitý motiv. A když už jsem zmiňoval, že se nám tam vlastně prolíná křesťanský a pohanský svět, opět se nabízí srovnání, které vás asi napadlo samotné už s Karlem Jaromírem Erbenem a z jeho Kyticí, kde funguje úplně to samé. Část skladeb básnických Erbenových jsou vlastně vycházejí z křesťanské tradice a část vychází z pohanské nebo z lidové mytologie, že ať už to je nějaká polednice nebo Ježibaba nebo poklad ukrytý v hoře, vodník. No a opět tohle je podobné. A stejně jako u Erbena je zásadní motiv trestu u Legátové v Želarech. Jo? Ale opět, zatímco u Erbena, ten trest je něco kataklizmatického, no to je nějaký vrchol vždycky té povídky, povídky, té básnické skladby, jo? Pointa té básnické skladby, že zkrátka u Erbena vždycky máme nějaký ten prohřešek a potom přichází trest. Tady dochází k témuž, jo? Prohřešek proti přírodě nebo proti komunitě, která žije v těch Želarech, ale opět ten trest je sice surový, a spravedlivý, ale vlastně ty ostatní postavy ho přecházejí bez nějakého velkého zamýšlení. Berou to opět jako nějakou součást toho přírodního koloběhu. Prostě něco si provedlo, tak za to zaplatíš a život jde dál. Opět, co pojí ještě s Erbenem Legátovou, motiv krutosti. A krutost samozřejmě v české literatuře především má své místo, tradičně už od středověku, od Tkadlečka. A v Želarech jednak se objevuje ten motiv dětské krutosti. A kde všichni víme, že dětská krutost je ze všech forem krutosti možná ta nejhorší. Že ono se vždycky říká, ty sladké děti a roztomilé, ale děti jsou často pěkné svině. Ale kromě toho se objevuje i krutost taková opět dneska už... No, není to anachronické. V rámci rodiny. To je typický příklad, by byla povídka. Teďka teda řeknu něco o ději, ale to je jedno. Jedna povídka, která se soustředí na postavu dívky jménem Ženia. Nebo i vlastně ono to sleduje částečně vlastně celý její život. A to je strašně zajímavé, protože ona je levačka. A jak asi víte, tak být levák bylo velice dlouho vnímáno jako špatné znamení. Konec konců, už jestli znáte třeba anglické slovo sinister, tak v angličtině sinister znamená, že jo, já nevím, jak to přeložit, zákeřný nebo nějak, jako vždycky to má špatné konotace. Ale přitom sinister je slovo z latiny, které znamená levý. Jo, takže ta levá strana od jakživa byla spojovaná opět ve všech kulturách s něčím špatným, s něčím, jo. A vlastně příběh té ženy spočívá v tom, že ona je levačka a celé její okolí, celá její rodina kvůli tomu nesnáší. Především její dědeček ji prostě mlátí, pořád trestá je, snaží se z ní to leváctví vymlátit. Takováhle jako absurdní historka.
která opět, ale já si vzpomínám, ještě když já jsem chodil na základku na první stupeň, tak jsme měli takovou učitelku, takovou tu klasickou starou bývalou ruštinářku, která nesnášela děti, a ta vždycky mlátila přes prsty leváky, že prostě když je vidí stříhat nůžkama levou rukou, takže se na to nemůže dívat. Takže zkrátka takováhle úplně hloupá idiotská pověra se nám vlastně drží prakticky až do současnosti. A mimochodem ta povídka dobře dopadne, protože potom ta ženě se osamostatní, když ten její děda chce, aby se o něj starala, když je nemohoucí, tak ona ho pošle do háje. Takže dostane, co si zasloužil. No a poslední věc, kterou musím zmínit, je jazyk, který opět působí zcela nepatřičně v díle, které vyšlo v roce 2002. Přestože ho napsala teda 80-letá autorka. Zároveň ten jazyk jako odpovídá výborně té charakteristice té knížky. Jednak je částečně působí zastaralé, samozřejmě se tam objevují nářeční prvky nebo tak podobně, ale zároveň ten jazyk je extrémně strohý. Ať už mluví postavy, nebo ať už mluví vypravěč. No, měl bych říct vypravěčka. Okénko pro vysokoškoláky. Americká literární vědkyně Susan Lancerová ustavila takové pravidlo, že pokud nevíme, kdo je vypravěč knihy, pokud ten vypravěč jako se nějak neprojevuje, tak máme používat stejný gender, kterým se identifikuje autor. Takže pokud máte neutrálního vypravěče u díla mužského autora, tak mluvíme o vypravěči, a pokud je autorka žena, tak mluvíme o vypravěčce. Jako tohle genderová literární věda, nevím, jestli vás to zajímá, ale jméno Susan Lancerová si můžete zapamatovat. Ale kde jsem skončil? Jo, strohý jazyk, odpovídající přesně charakteru jednak té knihy, ale jednak i toho prostředí. Že? Protože opět to prostředí, prostě, ve kterém se ta kniha odehrává, je extrémně strohé. S tím ty lidi si žijou ty své životy nejjednodušeji, jak to jde. No, takže ta kniha sice obsahuje občas zajímavé metafory, ale ty jsou vždycky jakoby přírodní nebo lidové. Jo? Nekoná se tam žádné šustění papírem. Tak. A jenom, co je taky důležité, že vlastně normálně používá ta vypravěčka uvozovky, pokud mluví postavy, ale často je těžké rozlišit text, který není v uvozovkách, jestli se jedná o myšlenky postav nebo o nějaký komentář té vypravěčky. No, tady mám jenom krátkou ukázku, na které to chci demonstrovat. A cituji. Přesto vám závidím modlitby, které jsou vyslyšeny. Odpověď. Opakuji vám, že se mýlíte, pane kolego. A tady končí dialog a je tam závorka. Kolego, proč ne synu? A jak nevíme, jestli vypravěčka se ptá, proč ho oslovil kolego a ne synu, ten farář nějaký. A dále to pokračuje. Proti kterému přikázání jste zhřešil? Chcete to skutečně vědět? Ovšem. A teďka opět bez uvozovek. Samozřejmě, že to nechci vědět. Nechci to vědět za nic na světě. Jo. Takže tady ten druhý příklad, tam bylo očividné, že jsou to myšlenky té postavy. Ale na jiných místech to posoudit nejde. Takže, Žalary, proč je to tak zajímavá knížka? Ona je svým způsobem subverzivní, jož nějak narývá ten diskurs, mě nenapadají normální slova, že nějak narušuje, řekněme, ten dobový styl, kterým psali autoři publikující kolem roku 2000. Že to působí naprosto nepatřičně v té době, ve které to vyšlo. A jakoby anachronicky. Že to působí jako úkaz z nějaké jiné doby. Kdyby tahle knížka vyšla v roce 1942, no, to by asi měla problémy kvůli válce, 1938, tak by se, myslím, nikdo nedivil tomu, že vyšla. No. Už kvůli tomu, jak tahle kniha narušila nějaký ten stereotyp té české literatury počátku tisíciletí, tak myslím, že stojí za to si ji pamatovat a přečíst a uznat její místo na české literární scéně. Tak, takže dneska jsem to zvládl, myslím, celkem rychle. A za to si zasloužím like, odběr, komentář, taky můžete sdílet, komentovat, lajkovat, psát komentáře, sdílet, nevím co ještě. Ještě nevím, co bude příště, hlasujte na Facebooku, hlasujte na Patreonu, myslím, že tam od včerejška je nějaké hlasování. A za týden, čau.